milé dámy, vážení pánové, přeji krásný podvečer. Dovolil bych se vás obtěžovat, anebo možná zaujmout jednak staršími, jednak novějšími texty. Ony starší se nacházejí v knížce Očkomár, která už pravda v rámci Perklubu byla uvedena do světa, ale dovolil bych si z ní přečíst trochu jiné texty, než jsou ty, jež jsem četl již na půdě ten klubu. A potom bych si dovolil představit sebe jako bytu s dvojdomou, tedy poezii, která se nachází v chystané sbírečce s pracovním názvem Z cesty. Začnu tedy prozou a svými mikropovídkami. O tom kozlíku. Tak, a teď hezky zavři oči. No já už nejsem malej, po obědě spát nechodím. No tak dneska půjdeš. Můžu si s ním hrát, když se probudím? To víš, za chvilku nám ho přivezou, když se tady zvykne, tak určitě asi na tebe zvykne. I když věděl, že se po něm chce něco, co se hodí leda prprketa, slovně se snažil usnout, neboť tím mohl zkrátit chvíli mezi čekáním a setkáním, které mělo přinést něco dosud nepoznaného. Když se těšil, jako bude trvat za ušima. Má se něčí, než je tráva pod kadlátkou. Prstem bude tlačit na malinkaté růžky, jak to dělal s vypínačem od televize, dokud nedostal přes ruku laminátem. Přece nebudeš spát do večera. Už můžu za ním, už si zvykl. Jsme mysleli, aby ti to nebylo líto. A už běží ven, jak on se těší. Kde pak králíci, kde pak kohout Eliš, který jedině jeho poslechne a jedině jemu zove z ruky. Tohle bude něco, až si ho ochočí, pozve kluky. Ale hladit ho bude smět jedině on. Něco takovýho nemá ani Román, co za ním chodí Mórka na zahvízdnutí. A na prohnilých vratech dřevníků se zatím mouchy slétají na ukřižovanou košku. Trny na lepce už se Alík marně a úslovně snaží pro sebe a napříště zahrabat do vybetonovaného dvorku, skutečně teď připomínají čudlíky od televize. Pepec, kdyby tam byla hlina. My jsme zase každý rok krumpáče od jeho kosti. Pepec, to je hnusnej starý pes. A teď něco málo poezie, která pravda nebude optimističtější. A nejdříve to, co kdysi prý prováděl Picasso, aniž bych se s ním chtěl srovnávat, pravda neumím malovat, na rozdíl od mé čtyřleté dcery. A on prý, když mu tvrdili, že malovat neumí a protože maluje tak divně, u vchodu do výstavy svých jemně syrpálných pláten vyvěsil jeden obraz malovaný v duchu umělců barok. Kdo prošel přes něj, dostal se ovšem už do skutečného Picassova světa. Tedy pokusím se o vzoru nedostižného mistra oboru poezie o sonet. Zase už svítá dřív. Přes okno stíny letí spěšně na sever a nestrácí směr, i když je ušpiněné. Dlaní, jež obkreslí všechno, co prsty žene, tam jsou kameny, hrany a pečeté. Zanech ty zabolí z toho, co jsi neudržel. Se jmény ztrácíme čas, vůni, také tvar, svědomí založené, že bolest bývá dar. Z vyrvaných schránek a dloudění pro Petr žel do postní polévky, již vaříč pro jednoho sám sobě jediným a nepoznaným hostem příbězích trochejů a jinotajích mrkví. A pořád mlčící nám vyprávějí mrtví mravenci červíčci o přání příliš prostém, chtít mrazem zesládnout, žádat mnoho. Mnoho. Naději. Zdeňku Wolfovi. Ta zlomená třešeň, ležící a odtržená od menších částí dosud nohama pevně v líně, dva týdny po větru a dva dny po dešti zakvedla přece. U zítra půjdu pořezat. Tradiční rodina po letech.
když tě nezajímá tělo, co říct si na úzkosti, deprese a fotbal. Ne, prádlo pereš dvakrát tak dlouho a spíš nejraději v obýváku. Dveře zavíráš, na záchodě se zamykáš a díváš se. I po půlnoci se díváš na krasu Bruselu. Dokonce daleko, něžně unavený je čtvrteční večer. Hladina, klidná hladina obecní silnice. Čtvrteční večer z dálky zazdí šeptá reklama rádio nějaký politik něžně unavený. Je čtvrteční večer, dosud voní. Hnůj a seno už je mě zamřelé. Ještě je večer lidí i králíčků, kteří zatím netuší, co bude v neděli k obědu a koho pozvede. Podvečer. Ořech už rozpuklý, voní jak pozdní věnce. Bez svitu. I malý mozek tedy pamatuje. Někde daleko zápěstí přechází po ostří mrazu, jako by bylo proutím vrbovým a bylo jaro. Někde už zatopili a jinde krví slepice a děti a slepci slepě věří zdem a tohle malé, čerstvě narozené dítě v netečnost havran doufá také v listy, nejenom řeč se, ale dotýká i rolí. A zase zpátky k proze a tedy další z mikropovídek mého Kočkomára. I když Kočkomár, pravda, je spíše vyplněn texty povídkovými, volně tematicky souvisejícími s jakýmsi fiktivním, leč mému skoro rodnému Tišnovu podobným Ukrají. S nímž ovšem je spjato do jisté míry také téma a do značné míry jsou spjaty reálie téhleté mikropovídky, protože Josef Břeněk vyzdobil kromě spousty krucifixů a spousty náhrobků Tišnov také třeba zajímavými plastikami v kostele. Byl to pozdní barokem ovlivněný klasicizující umělec. Pro něj asi největším počinem byla účast na výzdobě tedy kapucínské hrobky, kde byly pohřbívány kouští císaři. Jak a proč se dostal do Tišnova, nevím, ale něco málo možná napovídá tahle mikropovídka, která je všem bez zbytku funkční. Břeňkův anděl. Když jsme se vraceli od prababičky, no teda cestou ze hřbitova, zaujala mě na jeho ohradní zdi socha v nadživotní velikosti. Anděl drží trubku, už ji přikládá ke svým rtům, drhnoucím zatím v jakémsi smutném, zároveň zlověsném úsměvu. Jo, to on si každýho takhle volá. Zatroubí a mažeš. To jako jak, babi? To jako, že umřeš. Komu zatroubí, tak ten. Vidíš, teď se pohnul. A kdo nejde kolem, tak pro toho si i přinde. Pro mě, babi, když jsem ještě malej. A i pro malýho. Viděl jsi ten hromeček? Ten je leničky. Užícená se napila vody ze studně, dostala kalupírky, anděl zatroubil a teď je tam. Ale já přece uřícené nikdy nepiju. Ale zase děláš jiný věci. Hlavně nás rozlobíš, mě i mamku. Podívej, zase se pohnul. Dej tebou, čekám ho každou noc. Po dlouhých letech jsem zase zašel za prababičkou a dneska už i za babičkou. Kolem zdi jsem, pravda, projít nechtěl, jenomže v uličce kopali kanál nebo co, jinudy to zkrátka nešlo. Tak aspoň nedívat se. Ne, nebudu se tam dívat. On tam není? Jo, ten je nesprávkárně. Ty hajzly ho furt oblízali, to jako děcka ze základky. I trumpetu mu dvakrát přelomili a teď už i křídlo. Anděl? Pěkný anděl, to vám povím. Maminka mojí maminky, prabába teda, toho sochaře znala. Rožrala a děvkař. Ale katolík. Prý to bylo tak. Služka od sousedů, ale stydlivá. A zrovna dostal kšeftík, jako u nás na hřbitově, a holka si chtěla vydělat. Takže mu stála modelem.
Pačinko, tohle nepůjde, ty hadříky sundáme. Já potřebuju chytit tu podobu. No ale chytil ju za její hacašprndu a ona, jak se styděla, tak nakonec ani nevěděla, co má jako dělat. Takovej to byl teda anděl. Ale nemůžete mě všecko věřit, ona pravá rockstar dospěla. Prej píšete, tak by se tomu mohl rozumět. Pravda, píšu. Píšu teď, zrovna dělám na oné sbírce s pracovním názvem z cesty. A abych to doložil, hyperhubám tedy zase další textíky, další básně z oné právě vznikající knihy. Na konci. Všechno, co padá, bylo listím, kolena možná kdysi hlínou. A vracejí se. Vítr čistí, oblaka, kámen někam plynou a vracejí se, zdali čistí, když povstávají světci pádu. Kaštánčí matka, už ne jistí, přes záda mélu černý vzadu chechtá se šípkovému trní a vstyčenému. Stojí stíny nad padlír a nad dědiny, pod mechem zalíchané klíny spouštějí vodu, táhy, viny, svá malá klubka, vlna brní. Rozředění. Mlha přináší tajemství. Stařecky směšnou květinovou krajku na obrubě prostírám. Déšť učí nehybné chůzy. A je mi dobře. Váždění venku, pendlovky, uvnitř tepou trvání. Ale ten úsměv znám, že musíš zůstat. Že musíš zůstat se mnou. Z protokolu. Vypadal jako jeden z nás a smál se stejným vtipům na stejném místě. Vypadal jako jeden z nás. Fandil, no ne, že ne. Občas dal něco do placu a oblíknout se uměl úplně k nerozeznámu. Co měl rád, já nevím, guláš, pivo, pejska, jako občas každý. Jenom tu svoji starou, když vám to říkám, divnej. Já si nečtete. Vypadal jako jeden, byl ale dva. Něha. Říkáš mi, skoro provinile, na vánočního kapra si zvu souseda. Víš, jak to myslím. Ještě tak mouchu, tu bych mohla. U myši, nevím, kdybych se jí bála moc, ale toho kapra jen promluvit už teď uprostřed léta. K jejich pojetí věcí a času. Křičícím poledni u babičky, už tam nevisí prase, vzpomíná si syn na divočáka vyvrženého před týdnem. Barva kanula pomalu, stydnoucí mezi drobnými šupinkami. A v jejich lesku zapadá naposled. Ale ta slova jsou jediný zbylý záznam. A poslední z mikropovídek, která se vrací na sám počátek, protože co si tam bylo nedovysvětleného. Ještě o tom Elišovi. Moc dobře si vzpomínám, jak se strejda strašně smál. To když Eliš náš kohout proháněl ne slepice, ale ženský. To bylo tak. Z kuřátek jsme nechávali jenom slepičky na vajíčka. A mě jednou napadlo, že bychom si kuřátka mohli vypěstovat sami. Strašně se mi líbilo, jak jsou žlutoučky a dají se hladit. Taky mi bylo líto těch kohoutků a přišlo mi to nespravedlivý, i když pečený kuře bylo to poslední, na co jsem se v neděli těšil, protože pak už jen úkoly, učení, škola. No, když se o něj budeš starat, dovolil mi děda. Ale strejdovi se do toho nepleť. Snad se to Eliš nějak dozvěděl, snad si všimnul, že mu dávám tu nejsladší travičku, ale opravdu mě měl rád. A to tak, že jsem ho nejenom mohl hladit, ale taky on. Sednul si mi na rameno, hlavičkou i zobáčkem mi přijížděl po vlasech, někdy je tak jemně výskal. A ti nedovolné oči! Volali ženský, protože já byl jediný, koho vedle sebe snesl. A tak chtěl strejda, aby ho teda krmili ženský. No, to vám bylo něco. Eliš si počkal, až mu nasypou, jakože zobe, ale frrrr, au!
už letí a klove nejdřív lejtka, pak vyskočí za krk a drápám a zobákem, že se vraceli do krvava roztrhaný. A teď ty. Já šel a milej Eliš vám byl jako kočička. Vidíte, jak jste blbí. Kluka, poslechne vás ne. Podívač, je to chrap. No co jsi teda ty? Ozvalo se jednou. Už nevím, jestli to byla máma, teta, babička. Strejda, nejdřív nic. Pomalu vejde do síně, odsede zrní, razuje dřeváky, otevírá bránku k slepicám. Eliš ho zezadu obchází velikým obloukem, pak menším a menším, jak se blíží ke stříčkovi. Dva kroky, krok. Přičupnul si a nechal se pohladit po hřbetě. Strejda ho vzala, dal si vozak. Vidíte? Elišu? Zavolal jsem. On si v té chvíli uvědomil, u koho že sedí. Že to nejsem já. A chce pryč. A jeho Strejda přidržel, Eliš ho opatrně klovnul do ruky, pak podruhý a ještě a už na něm rajtuje a předtím na ženský. Ty svina! Strejda, který dělala v dole, měl velikou sílu. Chybnil za pařáty, motá s ním ve vzduchu a žene se ke špalku. A pak se smál. Jako jsem mu neviděl se smát nikdy předtím a nikdy potom. Protože já neprečil, já jsem hrval jak cirkulárka. Ne protože Eliš mrtvej, ale poněvadž za mnou běží furt za mnou a nedá se před ním schovat, poněvadž za mnou běží bez hlavy. No a na závěr. Báseň, která možná bude na závěr. Potíštěna tedy i na závěr mé básnické sbírky, která je malinko vysvětlením a malinko znejistěním, aneb moje poetika. Napíšu tedy báseň, zbytečnou a nudnou, ale přesto. Přečte si ji 9 lidí. 10 poradí obratem, koho mám volit. A není stovka, koho volit nemám. Tisící neznámá praví. Chceš vidět, jak to dělám prstem? Jenomže já už dávám. Píšu dvěma, výjimečně i třeba. Díky za pozornost.